Vadné držení těla patří mezi nejčastější příčiny bolestí zad v dětském věku. Je proto velmi důležité, aby bylo včas diagnostikováno a řádně léčeno. Pokud nedojde ke korekci v dětském věku, může to způsobovat závažné zdravotní potíže také v dospělosti. Proto jsme spolu s odborníky z Refit Clinic a díky finanční podpoře Olomouckého kraje připravili toto instruktážní video, ve kterém vám ukážeme několik cviků, které můžete použít ke korekci vadného držení těla. Pacient provádí cvik, kdy výchozí nastavení je, že má nohy na šířku pánve, snaží se o celou oporu v chodidlech, snaží se mít v ose kyčel, koleno a třetí prst na noze a vlastně důležité je, že když jde dolů, tak vlastně současně dělá ohyb v kyčlích a v kolenou s tím, že koleno nepřekračuje úroveň špiček prstů a snaží se udržet záda napřímená a zrak směřuje diagonálně před sebe. Další pozice je v pozici v leže na boku, kdy pacient se snaží mít záda napřímená, hlavu ve vytažení, lehce tlačí loket a koleno dolů do podložky a potom se celým trupem vytáčí směrem do zádu tak daleko, dokud nezvedá spodní koleno, které tlačí do podložky. Další cvik začíná v pozici na čtyřech, kdy pacient má ruce na šířku ramen, nohy na šířku pánve nebo můžou být lehce přes šířku pánve a snaží se od rukou otlačit zadek diagonálně směrem nahoru, snaží se o napřímení zád, vytažení hlavy, zrak směřuje mezi chodidla a na co je důležité si dát pozor, aby kolena, kotníky si nevtáčely dovnitřku a je snaha udržovat stejnou vzdálenost ramen od uší a napřímená záda. Tak, další pozicí začíná v leže na zádech, kdy pacient má přiměřeně podloženou hlavu, aby hlava nebyla příliš v předklonu nebo v záklonu. Má nohy na nějaké podložce, kdy se snaží mít pozici trup vůči stehenní kosti v 90 stupních a potom je snaha z palce z ukazováčku si udělat elko, obejmout se na úrovni pupku a nádech směřovat pod prsty do oblasti břicha, boku a zad a v průběhu výdechu se snažit takto natlakovanou oblast břicha, boku, zad ho udržet.